Takže zdraví vás kluci od Hranatého stolu. a je to takové jenom přivítání pro diváky s ohňostrojem tady pod přístřeškem. Spíš to vypadá jako nějaký paraplíčko. No, to je taky pravda. A teďka naše jména. Takže já jsem Kalet. A já jsem Omegamon. A A- potom tady je ještě jeden kluk. No, ten se jmenuje 274 a náš kanál se jmenuje... Hranatý stůl. Ano. Tak a teďka už ten ohňostroj, ale bude to dno, ale to je jedno, protože to jde vidět i tak. Protože máte disco v radosti. Jo, a pak tady ukážeme disco psíky. Vidíte, jsou disco. Potom tady je disco prasata, disco ovce, disco hovada, disco mouchy. No, to je pravda, protože všechny zvířata tady jsou disco. A ještě cedulky. A bedny někdy. No, A takové ty hovadiny. no, takové ty hovadiny. Tak my se s vámi asi pro tento díl loučíme a natočíme dílu asi tak 1 000 000. Pokud nepůjdem do důchodu. Jo, tak loučí se s vámi Kalet. A Omegamon. A už se to tak nesedá.